Zdravím, dámy a pánové, a srdečně vás vítám opět po týdnu u dalšího tradičního úterního streamu. A dneska se vrátíme ke sportu. A dneska se vrhneme na NHL a bude to tak trošku retro stream, protože se vrátíme do mých dětských let, konkrétně k ročníku NHL 96, které je pro řadu lidí jeden z těch nejlepších ročníků NHLka. A řada z vás ještě v té době ani nebyla na světě, takže možná někteří ani nebudete znát a uvidíte poprvé. Pro mě osobně je to s NHL 98 a 2002 nebo 2004 jeden z nejlepších dílů a mám na něj nejlepší vzpomínky na dětství, úplně úžasná nostalgie a i dneska, i když samozřejmě graficky je to úplně jinde, tak i dneska je to velice zábavné, prostě člověk se u toho zabaví a já myslím, že to stojí za to, na to omrknout a vletět na to tady v rámci streamu. Takže všechny vás vítám, zdravím, doufám, že se vidíme, slyšíme a žádný technický problém nenastane a za chviličku na to vletíme. Jak se máte? Nejprve tady, doufám, že dobře. Zdravím všechny, zdravím Fka, Gamerlazera, Breziho, Jakuba Levyho, členy kanálu a samozřejmě i ostatní. Moc děkuji Danielu Raputovi za příspěvek, který přišel těsně před streamem a psal: ahoj, jsem na to zvědavý, první NHL, co jsem hrál, bylo myslím 2004, teďka opět sleduji Need for Speed Unbound, stále mě to od tebe neskutečně baví, tak díky moc, Dane, za příspěvek. A 24 byla myslím solidní, nebylo to poslední NHL na PC? 2002 nebo 2004 jsem myslím hrál s modama první ligy za Havířov, ale už si to nevybavuju, ty ročníky přesně, ty v těchto letech, ale taky to bylo určitě solidní. West v úvodu psal, kterého také tímto zdravím, že první NHL, co hrál, byla 98. To byla na PC, pro mě na PC první NHL, co jsem hrál, byla 98. První NHL, co jsem hrál, byla myslím 93. Potom hodně jsem hrál tedy tuhle 96 a na PC byla pro mě první 98 a 98 prostě miluju, na tu nedám dopustit. Takže to máme podobné v tomhle a ještě jednou vás tady všechny vítám. Jinak jenom taková novinka na úvod, kdo to ještě nepostřehl, zmiňoval jsem se o tom na Discordu a už jsem to dával myslím i na YouTube a postupně se to objeví i v popiscích videí a zmíním se o tom i v nějakých let's playích. Tak zamrzlo peklo, dámy a pánové, zamrzlo peklo, celý život jsem tak nějak staromodní a v podstatě kromě YouTube a Twitteru nepoužívám vůbec žádné sociální sítě, ani nemám žádné účty tam založené.
A po 20 letech, co existuje Facebook, jsem si nakonec založil Facebook pro můj jakoby YouTube kanál. Takže vám hodím odkaz do chatu a můžete mrknout, budu tam přidávat věci jednak kolem kanálu, kolem YouTube, ale samozřejmě i jiné věci, ať už půjde o hry, ať už půjde o kartičky, o modely, takže různě, takže tady vám to tam fouknu do chatu a můžete když tak mrknout, přidat se nebo dát sledování, nebo to se mi líbí, nebo jak je to na Facebooku, ještě se tam vůbec nevyznám, takže tak. Někdo říkal, že to je platforma pro důchodce, no já jsem staromodní a už jsem skoro důchodce, takže to tak jako vysedí akorát. Tak, to bychom měli. No a co ještě si krátce na úvod říct k NL96. NL96 měla více různých verzí pro různé platformy. Já osobně jsem hrál a společně dneska budeme hrát tedy variantu, která byla na Sega Genesis nebo Sega Mega Drive. A to bylo ještě před érou PlayStationu, to bylo ještě na kazetkách. Dostal jsem tedy na Sega NHL-ko od rodičů a neskutečně mnoho času jsem u toho strávil a byla to paráda, naprostá paráda. Když si vzpomenu, jak jsme s otcem se na to dívali a wow, to má úplně realistickou grafiku, však to vypadá jak živé, ty pohyby, jak se ten hráč hýbe a to vypadá úplně neskutečně, no, kdybychom tehda věděli, jak bude vypadat grafika v dnešní době. masakr. Ale super, úplně nezapomenutelný soundtrack, ty melodie dodnes mi zní v hlavě, prostě nezapomenutelné v těch různých menu, v různých situacích, prostě doufám, že nejsou nějak copyrightované a nebloknou mi nějak ten stream, to by nebylo fajn, tak uvidíme. No a na PC NL96 už byla takový částečný 2D, 3D hybrid, kdežto na Segách to ještě bylo vyloženě 2D, a takové pěkně detailní, kreslené, jakoby 2D. A letíme na to, no. Takže dost bylo mých blbých keců. Já se to akorát potřebuji sehnout pro ovladač. Díky moc, Vladimíre, vítám tě. Zdravím Jana druhého také. Vítám vás všechny. Bude Korina na Facebooku, jo? Možná tam občas hodím nějakou její fotku nebo něco. Samozřejmě, je to možné. Pepa Holec je tady, čau, je všichni nejlepší za mě na 92, na tom jsem začínal já. 92 jsem taky hodně hrál, ale asi ne tolik jako 98 nebo tu 96, ale 92 byla taky super. Budeš hrát za národní tým České, já mám pocit, že národňáky tam nejsou, ale nepamatuju si to už, no, oživíme si to za chvíli společně. Takže, já si vás přesunu a vrhneme se na to. Ať nezdržujem. Tak, půjdeme na to. Doufám, že bude vše frčet. Tak. A já vás přepnu za malý momentík. A jdeme na to, mělo by to naskočit každou chvíli na obrazovku, snad to bude v pohodě. Zmeškali jste logo EA, tady je Highscore Productions, kteří myslím, jakoby to vydávali pro Segu ve spolupráci s EA. No a už tady za malou chvíli začne jedna z těch hlavních znělek, z těch hlavních melodií a to, na to se těším. Ten soundtrack tam je úplně parádní. Igidon, čau, nostalgie, jo, paráda úplná. Takže dost bylo titulku a pojďme to přeskočit tedy. Už je to tady. Nezapomenutelná melodie. No a tohle byly Cover Athletes. Stevie Eizerman a Scott Stevens, kteří byli i na té krabičce, na tom obalu hry. A tady jsme tady v hlavní nabídce.
možná budu muset slumit, protože mi přijde, že ta hudba je trošku hlasitější, než když jsem testoval rychle, jak to bude znít ve hře. Tady je hlavní menu a měli jsme tady úplně klasiku, prostě dát si jednoduchou, rychlou hru. Bylo tady playoff s různým nastavením, playoff na více jakoby utkání vítězných. A tady sezóna kompletní, jsou tady nájezdy, mohli jste tady dělat i různé jakoby transakce, přestupy a upravit jakoby ty soupisky. A pak je tady samozřejmě zpět základní zápas. Je tady možnost nastavit si délku třetiny, i normálně dokonce na 20 minut. Takže 5 minut byla ta nejkratší, možnost ovládat golmany ručně nebo automaticky. Pak tam jsou ještě nějaké další podpůrné věci. Tady jsou tresty a offsidy. Tak zapneme všechno. Změna line, a to nevím, jestli je nějak ruční, nebo nechme samozřejmě, jak se střídají liney, ale dáme to automaticky, než si na to zvyknu. Hudba je OK, super, super. A pozor, máme tu novou legendu, Michal Gajdos. Čau, vítej a moc ti děkuji za legendární členství. Vítej tady mezi legendami a moc ti děkuji. Ze srdíčka děkuji a vážím si toho legendy nové, nemýváme často, takže vítej. A budeš mít teďka předběžný přístup k videím, emotikony speciální do chatu nebo do komentářů a nějaké další různé výhody a já ti samozřejmě moc děkuji za podporu. Wow, to je NHL 40, NHL z budoucnosti, skoro. Tak, potom jsou tady bitky. Myslím, že v NHL 95 se jim zakázali bitky, jakože NHL nebo NHLPA, ta asociace, že jim zakázali bitky. A v 96 se bitky zase vrátily, myslím. A jako byly docela promakané, jako uvidíme si, jestli na nějakou narazíme. A obtížnost, tady jsou tři obtížnosti, pro, All-Star a Rookie. Tak pojďme zkusit dát tu střední pro a uvidíme. Tak, já myslím, že na to vletíme. Jo, pojďme na to. Pojďme si dát rovnou zápas. A tady ta druhá znělka. Při výběru týmu. Taky, to mám v hlavě zašroubované, slyšel jsem to tolikrát, že z toho to asi nezapomenu do smrti. No a tady jsou týmy samozřejmě. Detroit, Edmonton, Florida, tady je i jakoby hodnocení. Porovnání s ostatními. Florida, Hartford, Whalers ještě tady. LA Kings, Montreal, New Jersey, samozřejmě Islanders, že s tím jejich starým rybářským logem. Rangers, Senators, Fila, Pens, Quebec Nordics, také paráda. San Jose, St. Louis, Tampa, Toronto, pochopitelně Canucks. Tyhle retro dresy a retro loga teďka začínají zase zpátky používat. Capitals, Winnipeg Jets. Původní Anaheim, Boston, Buffalo, Calgary, Chicago, samozřejmě Dallas a jsme zpět u Detroitu. Tak já nevím. dáme Pittsburgh. Dáme Pittsburgh Fila, dáme takové derby, by se dalo říct. A další nový člen kanálu, tentokrát Vojta Bali, nováček, vítej, moc ti děkuji za členství a užij si streamek, díky moc za podporu. No, tak to bychom měli, co se týmu týče. Budeme hrát za Pittsburgh a dostanu asi pořádně do držky. Další melodie, třetí, a tady už jsme v menu tom předzápasovém nebo mezi třetinama tam je. No, můžeme si tu vyměnit golmana, pokud bychom chtěli. Tom Barrasso, Kenny Braggett, legendární dvojička. A nebo můžeme odvolat golmana ještě před začátkem utkání. to nedělat. Jak se to vrací zpátky o jednu? Takhle asi. Pojďme se podívat na soupisky, dámy a pánové. Tak, tady to máme.
Akorát se musím zorientovat, jak to tady funguje. Jo, tady je první line a druhá line, checking line. Tak máme tady Samuelson, Murphy, Robitaille, Francis a Jarda Jagr samozřejmě. V druhé line Hogwood, Samuelson, Stevens, Cullen a Sandstrom, McIver, Joseph, McEachern, Murray a Mullen v checking line. A tady je přesilovková line jedna, druhá. A liney na oslabení. Můžeme se podívat k soupeři? Asi ne, co? Je to vrátit nějak? Tak. Tady jsou vlastně soupisky, asi tady budou soupisky obou týmů, takže tady to vidíte pěkně. Legendy. Mario! Já jsem si ho tam nevšiml. Viděli jste Maria? V té soupisce Markus Naslund. Já jsem si říkal, že mi tu někdo chybí. Lemieux je tady, ale zdá se, že já nevím, zraněn či co? Tady máme overally hráčů. Pozor, Jarda má 99 a Mario má 89. Proč ale tam Maria nemáme? Tohle musíme nějak pořešit, dámy a pánové, tohle musíme nějak pořešit. Ale pozor. Tady se dají nějak přepínat týmy, ano. A tady Petr Svoboda ve Philadelphii. Kevin Haller, Chris Therrien, Dekuis, Juškevič, Desjardins, Dion, Eric Lindros, samozřejmě Rod Brind'Amour, Craig McTavish, Semenov, Johnny Leclerc, samozřejmě, nesmí chybět Kevin Dineen a tak dále. Ale mě by zajímal ten Lemieux. Mě by zajímal ten Lemieux, proč tam není. Toho tam musíme dát. Jsem slepý? Vidíte někde Maria? Co se tady s tím dá dělat? OK. Jako... Jak to mám dát pryč? Jak to mám odbouchnout? Jo, takhle. Tak dáme ho do druhé liney. Jagr nebude hrát s Mariem, dáme ho do druhé liney, co? Tak Mario, šup tam s tebou. No vida. Hned to bude lepší. A dost už bylo keců. Safe? Jo, já nevím totiž, které tlačítko je které tlačítko, no. To je ten problém. Ale asi to máme nastavené. Teď už pojďme do akce. Kdy bude další EA Sports? Po streamu vždycky bývá. V 8 hodin. Jdeme na to. Už tady zní ty klasické hokejové melodie. A hnedka první vážný útok Philadelphia. Pojďme pěkně v klidu ze zadu. Ty vole, malem vlastní gol. Pojďme. Chyba v rozehrávce, ale Tom Barrasso jen tak něco nepustí. Tady nám obránce vjel dopředu, pokus o one timer nevyšel. Oh, zbořil jsem ho na střídačku. Pěkně z ostra musíme. Offside? Pojď. Zatím ještě nemáme střelu. To byl zase ostrý hit. Nevím, jak se přepínají hráči, bohužel, takže... To je trošku komplikovanější. Chybička v rozehrávce u soupeře. Tak tam málem zmatky. A teďka Bull je v útočné třetině. Pojďme. Druhá lajna a vypadá to, ano, že Maria máme na ledě, takže se nám to uložilo. Skvělý zákrok. To má Barrasa. Teď tam míč puk poskakoval po bráně. Další hit, pojďme se konečně dostat ke střele, Teďka nevím, jestli jdu za... Ano. Tak oslabení. Pleskne do toho plexiskla tou hokejkou. To se mi vždycky líbilo. A oslabení, no. Tak ve čtyřech. Offside, dáme gól a ve čtyřech. Ty vole, já nevím, proč mi nejdou přepínat hráči, a tady unik. Ale bohužel,
Golman neprostřelen. Počkat, kdo tam chytal v tomhle roce? Byl to Hextall? Gol, vlastní gol! Je to tam. Už se vezou. Já jsem říkal, že ve čtyřech dáme gol. Borec si ho tam foukl nechtěně sám. Tohle to vyznělo divně. Oh, krásná střela, krásná akce a krásný zákrok. Ta... Ty vole, ještě střela. Ty vole, my hrajeme ve čtyřech lípe než v pěti. Pojďme nějakou bitku. Ty byli super. Ty vole, doražka. Vyhodit, vyhodit. Čau Tony, čau Tony, vítej. Co to je to, že je NL 96, Marko Holan? Ano, tohle je NL 96. Naprostá paráda, 8-5 na střely, první třetina za námi a úplně se do toho vžívám znovu po těch letech. Úplná paráda. Jenom nevím, jak to přepínání těch hráčů mi nějak blbne nebo nefunguje správně. Tady máme nějaké statistiky. Moc tady toho asi neuvidíme, ale jo, jako docela dost statistik. Bodyčeky, 13 vůči 4. Drtíme. Filu v tomhle ohledu. A tady jsou ještě individuální statistiky hráčů přímo, můžete se podívat, Francisovi byl připsán ten gol. Dvě střely má taky, takže i statistiky tady byly všelijaké možné. A samozřejmě, když jste hráli potom sezónu, tak to byla paráda. Já se ještě chci, ale potřebuju se podívat. Já se chci podívat. Už tady nejsou uvedení golmani nikde. Jo, tady. Jo, byl to Ron Hextall, dobrý. Takže měl jsem pravdu v tomhle. A jdeme na druhou třetinu. Hrajeme dolů. Jarda na ledě. Ještě jsem Jardu snad neviděl u puku, ale. Takže první lajna teďka musí zabojovat. Ty vole! Ty vole! A zase oslabení. Harry Murphy, 4 minuty! Dvojitý trest na 4 minuty za crosscheck. Tak ostrý zákrok a hnedka 4-minutové oslabení. A to nevadí, ve čtyřech dáme druhý gol, ve čtyřech. Pojď. No, jsi volný. Pojď, pošli mu to tam. Ale to nebylo offside. To nebylo offside. Já jsem to viděl. Nejvíc mě zajímá, že ako se ti podarilo spustit NL 26 na PC. Předpokládám, že to nebylo lehké spojaznit. Haha, kouzla. Magie. Ou, ty vole. Pojďme. A pozor. Pozor. Pojď. Pojď. Ví. Yes. Ron Francis, druhý gol, asistence Jarda Jágr, pojďme ještě zvalit. Trošku. Ve čtyřech druhý gol, já jsem to říkal, ve čtyřech musíme hrát celý zápas. Jarda okamžitě, ale přispěl. Ty vole, tam borec ležel na zemi. To jsem nebyl já. Pojďme, pojďme. Broad Street Bullies. Ne, měli přes dívku. Bylo to Broad Street? Nějaká street? Myslím, že Broad Street Bullies. Philadelphia byla obávaný tým. Pozor, pojďme tam někdo. Oh, pěkná akce. Na hranici offsideu. Dobrý zákrok, teď to podrží už golman. Nepodrží, pěkně rozehrál prudce. Jsi si jistý, že to je NL 96? Ano, je to NL 96. Ale jak jsem zmiňoval v úvodu streamu, bylo vícero verzí podle platform. Na počítač byla 96 kombinace 2D a 3D první. Tohle je verze, kterou jsem hrál na Segách. NL 96 jsem na PC nehrál. Takže proto volím tuhle variantu. Měl jsem to na konzoli Sega Mega Drive na kazetkách. A těch verzí bylo více. Pozor! Toma Barasa, jen tak někdo nepřekoná, ty vole, faul! Ty vole! A pozor, přežili jsme 4-minutové oslabení, dali jsme v něm jeden gól a malem jsme si teď foukli vlastňák. Oh. Ty vole, zbořte ho. Dalo se tu rozbít plexy, byly tu bitky, všechno možné se tady mohlo stát. Zranění tady byla.
konec druhé třetiny. Zatím si Filu dáváme. Oni mají 17 střel, my 8. Tak to jste neviděli, tu statistiku. To jste neviděli teda. Dá se tato NHL někde stáhnout? Jako vstáhnout. Záleží, jak se to vezme. Dobře. Magii odhalím. Odhalím kouzlo. Konkrétně touhle verzi mám jakoby spuštěnou přes RetroArch, což je takový jakoby emulátor, by se dalo říct, který je normálně na Steamu a dá se přes něj emulovat celá řada různých konzolí starších, všelijakých různých a právě na tom RetroArch, na tom RetroArchi mám tedy to rozjeto. Ty jsi nechal českou legendu sedět Svobodu, však tam nebyl, ne? Byl tam? Teď už nemůžu upravit lény během zápasu. Můžu upravit lény během zápasu, no tak počkat. Svobodu mají v tom, ne? Počkat. Svobodu mají v základu, ne? Tady jsou i různé další statistiky, rekordy? Tady žádné rekordy nevidíme. Zatím. Ale tady ne, když se podíváme, bench. No jakože momentálně, všichni jsou teďka momentálně na lavičce, protože je konec třetiny, ale já myslím, že hraje asi. Nejspíš jo. Ale to je jejich soupiska, to je jejich věc. Pokud Peťu nechají sedět, tak má smůlu. Pojďme na to. Oni na nás poslali checking line. Pojďme. Backhand, ještě dorážka. Bitka! Ne! Ne! Teď! Dostaneš! Ještě jednu! Já můžu stáhnout dres. Ty vole! Ještě trošku. Yes! Erik Lindros. Joseph. Tak, máme i bitku, tak jsme tady měli hnedka v prvním zápase všechno. Úplně parádní ty bitky a promakané a zabavné. Že tam stahovat dres a jakoby přichytnout si ho a... Tak to byl krásný unik. Nebyl to Ulfik, Samuelson. Opět backendová střela, teďka málem z dorážky jsem tam srazil. Hextala, to by se dalo pískat možná. Pojď. Ale kdo to byl? Na brankové čáře. Tyhle, knockoutovat Erika Lindrose, to je pěkné, pozor. To jsem nechtěl, to bylo příliš prudké. Jsem chtěl přihrát. 3 minuty do konce, dámy a pánové. Ty vole. Offside. Viděl jsem. Jo, Lindros to byl tvrdňák. Jako tohle byla ta éra, kdy ještě pořád jako Fila byla tvrdá, ale už to nebyla úplně ta éra Broad Street Bullies, těch brutálních bíců. Kterých se skoro každý bál, by se dalo říct. Tyhle, Hextal toho schytal dost ode mě. Nejenom střel, ale z těch dorážek. Pozor, už tam nikdo není. Já chci one-timer zkusit. Já si teď vzpomínám, jaké se dávaly nejčastěji góly. Já vím, že jsem dával góly tak, že jsem tady obkroužil branku, teď jsem vykroužil před ní a takhle se vystřelilo. A nebo potom ještě z nájezdu jsem nějak dával góly, ale už nevím jak. Ty vole. Hakování jde dělat. No, člověk se musí naučit to ovládání zpátky, vzpomenout si na to, co se čím dělalo. Tady bylo spoustu různých věcí, bylo tu zrychlování, hakování a to bylo takové nahození puku nějaké, počkat. No, ale tak pozor, mám to, dobrý. Taková nečekaná střela skrytá. Já dával goly mezi kruhy a bác, no, takhle jsem si jakoby nehal ze zadu, obkroužil to mezi kruhy a plesk to tam a máme to tady. Vítězství 3 hvězdy, Francis Jager a Mikael Renberg.
Ještě jsem ho smetl trošičku, no. A vyrovnalo se to pěkně v té třetí třetině, 27 na střely. Tak na to se napiju teda. Budeš dělat kariéru Venala 24, 24 nebo dáš květnové MS, které v reálu začíná už 10.5. Promýšlím, co a jak. Blíží se konec jednoho let's playe a přemýšlím, co ho nahradí. Takže je to jedna z možností, dámy a pánové. Co to bylo potom ještě? Tady góly, jak padly, jasně. Různé ty statistiky tedy. Jak na tom byl Jarda nakonec? Jedna asistence, Francis dva góly. Jeden respektive, abychom byli přesní. Ten druhý byl vlastní, ale připsal se mu. A jsou tady něco, je tady něco s těma rekordama? To asi potom v sezóně možná, nebo něco. Teď to tady nemáme. No dobrá, tak quit game. A jsme zase v menu. Zkusíme nájezdy si myslím. Co je tady v těch transakcích? Jo, já už si vzpomínám. Tím jsem taky strávil dost času. Tady jste si mohli i vytvářet hráče. Tady jsou trady. Tady je vytvořit hráče, podepsat volné agenty, propustit hráče nebo resetovat soupisky. Tady se můžeme i na soupisky podívat. Pojďme se na to mrknout. Paul Kariya v Anaheimu. Oleg Tvrdovský. Joe Sacco. Boston. Tady Pastu nenajdeme, ale je tady Ray Bourque. Ted Donato. Brian Smolinski. Josef Štimpel. Adam Oates. Cam Neely samozřejmě, Marius Čerkavský, Glenn Murray, legendy, Richard Šmehlík, Alexej Žítník, Havrčák, Lafontaine, Mogilny, to jsou jména všechno šílené, Phil Housley, German Titov, Joe Newendike, Robert Reichel tady na centru v Calgary, Teoren Fleury samozřejmě, Chicago, Chris Chelios, Eric Days, Jeremy Roenick, Sutter, Savard. Hledáme Čechy a Slováky další. Mike Morano, můj nejoblíbenější hráč všech dob. Mikey tady už byl. Detroit, Paul Coffey. Vyacheslav Kozlov, Vladimír Konstantinov, Vyacheslav Fetisov, jo. Fedorov samozřejmě, Iserman, Detroit v téhle době měli úplně drsný tým. Čau Matildo, zdravím. vyhrál jsem. Zdravím modu seniora. Pamatuješ, jak jsme to poprvé zapli a hráli jsme to, jak jsme čuměli, jak to vypadá realisticky, jak je to šílené kdysi, jak je to jako živé. Melanby, Biec, tady ještě Hartford Whalers, Marek Marík tady je, František Kučera, Robert Kron, tady celá česká enkláva, Darren Turcot, Jocelyn Lemieux, Jim Sandlak, Marty McSorley, další ostrý řízek, Jari Kury, neskutečná legenda, Wayne Gretzky, Robert Lang. A tady jsme u Montrealu, Malakov, Mark Recchi tady ještě v Montrealu, Valery Bure, méně slavný brácha, nebo byli bratranci, nebo brachové byli, myslím. Valery Zelepukin, Scott Niedermayer, Scott Stevens, ten byl na obalu té hry, na té krabičce. Bobby Holík, Claude Lemieux. A tady máme Islanders, tady jsme měli nějakého Čecha, ne? Slovák, Žigi, Žigmund Palfi, Brad Lindros, Leach, Zubov, Nordstrom, Mark Messier, Alexej Kovalev, Petr Nedvěd, Joey Kocur. Kocur, kde jsi? Kocur tu není dneska v místnosti. Stanislav Neckář, Alexej Jašin, Radek Bong,
Jo. Martin Straka. Tyhle, normálně si Straku nepamatuju v Otavě. Tam nehrál dlouho, ne? Pavol Demitra. Tady máme Svobodu, proti Filce jsme hráli teďka. Takže ty jsme viděli, Pittsburgh jsme měli, Quebec, Gusarov, Uwe Krupp, Valery Kamenský, Martin Ručinský, Petr Forsberg samozřejmě, Richie, Lapointe, Kovalenko, neskutečně Sandis Ozolinč, Michal Sikora, Vlastimil Kroupa, Kozlov, Nazarov, Larionov, Palun, Makarov, St. Louis, Rick Zombo, Brandon Shanahan, Prokorov, Elik, Petr Šťastný, Brad Hull, Roman Hamrlík. Zmeškal jsem někoho? Kocur byl bitkař. Heiserman jednou řekl, že mít za sebou pro Berta a Kocura bylo jako životní pojistka na bruslích. No. Plavšič? Ho máme teďka v moderní době spjatého s fotbalem asi spíše. Petr Klíma, Alexander Selivanov, tady Toronto, Mironov, Andrejčák, Doug Gilmore, Paul Di Pietro, Matt Sundin, Mike Gartner, Ty Domi, Vancouver, Namestnikov, Kurtnal, Josef Beránek, Roning, Pavel Bure samozřejmě, Raketa, Carbono, Konovalčuk, Michal Pivoňka, Kevin Kaminský, Petr Bondra. Jo, spousta Čechů, Slováků. Dneska pomalu Čechy nebo Slováky nenajdete. V NHL. Tady v každém týmu několik Čechů, Slováků skoro. Michal Grošek, zase tady Ed Olčík. Timo Seleny ještě ve Winnipegu. A tady jsme zpátky u Anaheimu, tak koho mám dát? Dáme nájezdy, dámy a pánové. Dáme nájezdy. Jo, tady byla ještě ta tvorba toho hráče, můžeme podívat, ne? Ne, to pořešíme když tak později. Pojďme se vrátit a pojďme dát teďka zase něco. Pojďme zkusit nájezdy, ale myslím, že to se nezměnilo ani po 150 letech. Na nájezdy ani teďka v současných NHLkách nemám šanci vyhrát. Pojďme zkusit ovládat golmana. A zkusme ruky. A nebo nechme pro. Koho dáme? Čau Topi Gaming, vítej, čau. A Gaming Steering, omlouvám se, jsem byl tak zakousaný do těch soupisek, že mi to úplně uniklo, moc se omlouvám. Gaming Steering, nováček kanálu, nový člen, moc ti děkuji a vítám tě, díky moc za podporu. Hartford a Winnipeg, jo? Může být. Může být, tak jo. Přáli jste si Hartford, Winnipeg. A za koho mám hrát? Dáme Hartford asi. Jdeme hrát Hartford. Tak. Tady nemůžeme nastavit golmana. Tady jakoby jenom soupiska, ale tu nemůžete upravit. Jdeme na to. Jo, tady shootout setup, tady asi budou... Ano. Takže pojede Drury, Turco, Dranheim, Pronger, Wesley a Sean Bark v bráně. Ale nemůžeme udělat změny a můžeme tam fouknout české hráče. Dáme tam Roberta Krona třeba. Dáme tam Františka Kučeru. A Marka Malíka třeba. Sean tam měl Jeffa Rise, určitě Sean Bark raději. A jdeme na to. Chatan nebyl v Buffale? To je ročník, kdy byl v Buffale, ne? Tak buď jsem ho promečkal, anebo teď si nejsem jistý. A pojďme na ty nájezdy. Zase ta znělka jiná. Melodie. Kron versus Chevalier. Pojďme na to. Tady si nakroužím z boku. Úplně s ledovým klidem mě vychytal. A pozor, Teemu Selänne versus Sean Bark. A chytám já vlastně, já jsem to nastavil ručně a nevím, čím se chytá. Ty vole! Co děláš, kámo, vracíš se s tím pukem? Tak to nevím, jestli bylo jenom v té hře, nebo jestli v té době neplatilo to pravidlo o
tom pohybu puku směrem ku předu. Ty vasku se prostředit mezi nohy. Malika Kučera na nájezdy. No jo, samozřejmě. Franda musí být. Ty vole, já už jsem tam padal k zemi. Dobrý. Dobrý, dobrý. A tady, Marek Malík. Pojďme ještě jednou to zkusit z toho prava. To šlo pod vínkl. Ale golman opět v pohodě. Ale zatím já chytám. To je golman. Chris Pronger? Ty vole. Počkat, když borec se vracel takhle, tak já zkusím taky obět bránu. A ty vole. No, zatím góly nepadají. Já to zkusím, jestli mi to nechají. Schválně, jo? Nechají. Manson. A teď už to tam padne. Teď už to tam padne. Ty vole, neprostřelný golman. Kron. Ty vole, tak myslím, že gol asi nepadne. Já prostě gol nedám v nájezdech ani v moderním NHLku. Prostě za žádnou cenu gol nedám. A už ani nebudu mít druhý pokus, protože Teemu Selänne ve své druhé jízdě mě prostřelil. Myslím, že mu to šlo pod ruku. A Winnipeg vítězí na nájezdy. OK. Asi to bude chtít zase zápas si dát. Jo, můžem si ukázat, nebo můžem dát nějaké playoff, anebo si můžem ukázat, jak vypadala sezóna. Jak vypadalo to menu té kariéry, řekněme. Čau Matyrexi, vítej, vůbec se nemusíš omlouvat. Vítej, čau, taky Tomasiky, vítej. Pojďme se na to mrknout. Tady výběr týmu. Dejme třeba zase ten Pittsburgh. Nebo dejme Detroit. Třeba. Donruss Hockey Cards. Sponzor. To jsem vůbec, nebo netušil, to už si nepamatuju, že to tam bylo. A to je ta kariérní melodie. Díky moc. Sekundoměr 2122 nebo 2122. Moc díky za příspěvek. Winnipeg už byl finále 97, Phoenix a o rok později Hartford Carolinou nahrazený. Jo, tam byly potom pěkné čachry. Díky moc za příspěvek. Tak, tady máme dole takový jakoby kalendář těch nejbližších zápasů, St. Louis. Dalo se hrát, dalo se to simulovat taky, wow, to už v té době byla možnost simulovat, takže jste to mohli hrát tak manažersky, jakože jste se starali o soupisku, o tým a nemuseli jste ani hrát ty zápasy, nebo jste to urychlit třeba. Tady máme podle konferencí a divizí rozdělené ty týmy, se mi líbily ty kolonky s těma týmama, ty týmové barvy. To bylo fajn. Takže samozřejmě tady soupiska, mohli jste samozřejmě dělat nějaké trady. Tady byly statistiky všech týmů, mohli jste si procházet statistiky všech týmů. Tady byly potom jakoby statistiky jakoby ligové vyloženě, takže nejlepší střelci a nejlepší hráči na asistence, ne v rámci týmu, ale v rámci celé ligy. Tady potom transakce, tady se dalo tradovat. Jak to bylo těžké schválně, to chci vyzkoušet, jo? Jak to bylo těžké, tak řekněme. Počká, musí Mike Vernon, Chris Osgood, to byla golmanská dvojka. Tak zkusme, jo, třeba Eri, 72 overall. Ty vole, to jsem nechtěl, zase mačkám špatné tlačítko. Najdeme si Detroit. Dejme tady toho borce a... teď jsem ho zafajfkoval. Switch team. A vyměníme ho třeba... za... nějakého Čecha nebo Slováka, hledejme. Za Nedvěda. Pojďme ho vyměnit. Ne, levé křídlo hledáme nějaké. Kocur, ne.
u seřazení. Pavol Demitra na pravou stranu by mohl být. A jde to jenom o toto vyzkoušet, tak nevím, co řeším. No. Naslund v Pittsburghu. Ty, oni ho vytradovali Naslunda za nějakou úplně kravinu. S prominutím. Tomu, vůči tomu hráči, co šel opačným směrem a jak samozřejmě potom Naslundová kariéra pokračovala, že jo? Martin Ručinský. Pojďme vytradovat Martina k sobě. Jak jsem to aktivoval? Ne, to bylo špatné tlačítko. Člověk je zvyklý, že potvrzuje tím a tady to funguje jinak. Takže takhle. Teď takhle. A vůbec nevím. Tak, Martin, takhle a teď start. Trade povolen. Schválili nám to, no tak když jsme jim dali jakoby lepšího hráče, tak boreť by ne. Tak, pak to bylo co ještě? Tady bylo nějaké nastavení, tady se dali nastavovat golmani. To nevím. Pravidla. Změny line, bitky a... A ta obtížnost. Takže klasika. Tak pojďme rád jeden nějaký zápas, když už jsme tady v té kariéře, řekněme, tak pojďme rád. První zápas sezóny. Detroit versus St. Louis, ještě ty jejich starší dresy a starší barvy. Kde bude kariéra v PES české lize, sliboval to před časem. Teďka má být nějaká nová verze, my autoři toho patche psali. Bude s tím kupa práce, nevím, kdy se k tomu dostanu, kdy se ke mně dostanou ty odkazy a tak dále, aby to postahoval všechno nějak, updateoval, aktualizoval. Uvidím, možná to dám na streamy a přemýšlím, jak to vyřešit, ale chtěl bych to rozjet samozřejmě. Nevím, jestli v české lize nebo ve slovenské, ale uvidíme. Díky Tomáši. Moc díky. Díky Tomovi Weichnerovi. Jsem rád, že tě to u mě baví. F1 manažer jsem si jel všechny videa, asi 150 kousků za 2 týdny. Wow, tak to je porce. Tak to klobouk dolů, smekám, to je něco teda. A díky moc tady ještě. Ne, nemám momentálně v plánu měnit nálady. Hnedka ostrý zákrok. A jdeme na ně pěkně zostrá. Pojďme si to vykroužit. To bylo málem tečované. Ty vole, no offside. Borec se proletěl na střídačku zase. Vladimíre, myslíš, jakoby, jestli si to pamatuju z NHL 96? Vůbec. Vůbec si to nepamatuju. Já jsem to hrál jako tak, že jsem tam těch sezón a kariér odehrál úplně mraky a za všechny možné týmy, takže... To bylo skoro všechno. Ty vole. Nevím, jestli se lekl offsideu, ale ta přihrávka moc nevyšla. Pojďme mi tam, ale kde je centr? Centr byl vzadu. Ty vole, musí to vzít na sebe obránce. Zodpovědně, samozřejmě, i útočníci se vrací. Chris Osgood už čaruje v bráně. Pojďme si tady podržet puk trošku. Poslat to na obranu. Ty vole, jsme se vyhnali z pásma. Ale pozor, to bych se hádal. Coach challenge. To bylo natěsno. Zkusíme z úhlu překvapit a dorážka. Se nepovede. Běda, jak mi tam zase někdo vede do toho offsideu. To byla obrovská šance. Před branou volný hráč a majdnul se. Ty vole. Pojďme. Ty vole, vystřelil jsem už aspoň jednou na branku. To vždycky zblokuje někdo. Jo. Do golmana jen tak nenarazíte.
Ten hráč většinou si nabije držku, když se o to pokusí. Hoši. Hoši, co s těma offsidama děláme? Tohle bylo ostré. Zatím ještě ani jedna přesilovka nebo oslabení. To Pens versus Fila, tam se to drtilo už mnohem víc. Topy Gaming, jako tam není moc co natáčet k tomu, no. To stáhneš, to ani neinstaluješ, to jenom stáhneš, překopíruješ save, zapneš ho v tom editoru, uděláš, co potřebuješ, uložíš, save vrátíš zpátky. Oh, zranění! Sergej Fedorov, náš nejlepší hráč, je mimo do konce hry. A to je za hrubost 2 minuty. Tak tady máme i zranění, ano. Už i v NHL 96 byl, aha, prý už i v NHL 96, teď to už není teďka, ne, v současnosti. Oni to zrušili ze hry, ne, ty zranění během hry, když se vám někdo zraní, tak jenom jakoby po zápase třeba v kariéře vám přijde nějaká zpráva, že hráč se zranil, ale během hry se v těch moderních NHLkách už nezraní hráč, ty vole. Nebude to tady radovat, nestihl jsem ho sundat. Oh. Výborně. Tyjo, Detroit dostává nabudku v úvodním zápase. Ale Osgood rozjíždí útok. To je pěkná přihrávka, ještě tam jsou. 4 na 4. Ne, 5 na 3! 5 na 3! Pojďme, pojďme. Dámy a pánové, teď to musí vyjít. Vyhrát buly, ale. Musí vyhrát buly, pojď! A prohrál jsem buly, samozřejmě. Jo, teďka si to ještě podělám, ještě dostaneme gol! Ve třech! Ty vole, klíčka jako prase. No, no, no! Dobře to pokryl. Ještě máme ale přesilovku, ten druhý borec ještě je na trestné a to bude offside. Icing. No, nezavází to zbytečně, no. Uživatelské rozhraní, minimalistické, ou. A jdeme na to. Dino Cisarelli, Esa Tikkanen. Tikkanen taky nechodil pro ranu daleko od mě, ale drží. Nemůžu se od něho odpojit, takže to je pěkně v háji, jak jste takhle blízko, a teď jsem mu, chtěl jsem říct, zasadil ránu. A na 5 minut. No. Tak, první bitku jsem vyhrál, ale tady mi Esa Tikkanen rozložil na atomy. Pojďme pěkně odzadu, ty vole. Hoši. Takhle se začíná sezona. Ty vole, pojď. Pojď, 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 ty vole, kde se tam zastavil týpek? No, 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 pojď, synu. Já jsem nestihl vystřelit. Rozsekal jsem se o golmana. Ou, Lukáši, díky, díky moc. Moc díky za příspěvek, ahoj, moc do poslední dobou jsem neměl čas a hlavně problémy s PC, takže jsem nestíhal sledovat, tak aspoň posílám menší příspěvek. Tak to mě mrzí, problémy s PC, to je vždycky pruser. Moc ti děkuji za příspěvek a skvělý zákrok. Díky, díky moc. Rád tě vidím zase po čase nás a moc si vážím tvojí podpory a díky i za příspěvek. Yes! Tak to bylo až do kuchyně. Steve Eiserman, asistence Paul Coffey. A je srovnáno 10 sekund před koncem. Ještě jednou díky Lukášem za super chat. A ještě dáme gol. My dáme gol. Zdravím z autobusu, mějte krásný večer. Zdravím Ermiho do aut. Pardon, zdravím Ermiho do autobusu tedy. A keď mi píše Windows, že mi to může poškodit počítač, že už ho chcem zapnout a dík za odpověď, to Windows píše u všeho možného. To jakože souhlas, že je to v pohodě. Tak, rozhodující třetina, dámy a pánové.
Začínáme z veselá. Motivační hudba. Pěkné ty červeno-bílé dresy. No, no, ne, ne! Výborně Goleman vyjel, ale ještě jsme malem... Ty vole. Brandon, a to máte za to. Zranili nám Fedorova, tak mají po Brandonu Shanahanovi. Top hráč za top hráče, oko za oko, zub za zub. Zranění za zranění. A Chris Osgood, to tam lapí, teď tam ten puk lítal po čáře. Ty vole, borec měl nějaký mentální problém. Ten se úplně zasekl. Si čekal na offside a málem toho mohl litovat. Ty vole. Dobře si počkal s tou přihrávkou. Ale to jsem nechtěl. Kam jsem to rozehrál? Ty vole! Golmane, pryč z kasy. Pojď, pojď, pojď! Ty vole, obránce tam ujížděl. Do breaku. To je drama jako prase, stále jedna jedna akce na obou stranách. No dorážka, tam byl borec na dorážku, ale bohužel teda jako nic z toho nebude asi. Pojďme, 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 pojďme. Smrdělo golem. Pojďme, pojďme. Ukroužit si branku. Z úhlu to tam poslat. Tak kdyby ta přihrávka prošla, tak je asi po srandě. Pojďme, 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 pojďme. Najeď! Ty vole, hakování! Rozhodčí, pískej to! Ty... Jak to bylo v tomhle roce? Pokračovalo se už v té době normálně do overtimeu, jo? 21-12 nastřeli, ojojoj, jo, čarodějník Osgood. A kdyby chtěl, tak na střídačce... Teda, Vernon je jednička? A nebo chytá Osgood? Oni jsou oba úplně luxusní golmani, to byla neskutečná golmanská dvojice. Ale nevím, kdo... Asi Vernon, když je napsaný nahoře, ne? Těžko říct. Nevadí, oba jsou dobří. A ať je to, kdo je to, tak ten v té brance čaruje opravdu. Ano, Dutom správně připomněl, že dneska jste nezmiňovali, co máte nebo co jste měli na večeři, takže šup s tím do chatu. Pište, pište pěkně. Ty vole, ty vole. Oh, oh, pojď. Ty vole, tam byl ještě zapomenutý obránce, já už jsem myslel, že ujíždím sám na bránu a pak jsem se lekl toho borce. Ty vole. Ty vole, nezbořitelný. Kdo měl desítku v St. Louis? Co to bylo za potvoru? No, před bránu! Oh, ty vole! Viděli jste to salto, týpek se proletěl, ale bohužel půjdeme do oslabení, no. Pokud nedostaneme gol ještě. Zbořil! Ne? Dobré, tak ne? Oh! Tak to už jsem viděl v brance. Táhněte z osajdu. Zas ta desítka! To je zas ta desítka! Kdo to byl? Esa Tikkanen! Esa Tikkanen, tak on mi rozbil držku v bitce. A ještě dal vítězný gol. No a ty asistence, Ol McInnes, Brad Hall, to jako... To nevymyslíš. A Esa Tikkanen rovnou i největší hvězda utkání, jo? To je finská legenda. Tortilu měl večeři Matti Rex. Jiří říká, že nejlepší bylo na 2000. Mě tam od těch... Od roku 2000 zhruba až po současnost mi všechny ty NHLka úplně splývají dohromady. Já vůbec je nevybavuju jako jednotlivě. Jednotlivě si vybavuju 96, 98 a trošku 99, jakože si vybavuju prostě
jak to vypadalo a nějaké menu nebo nějaké melodie ze soundtracku a nevím něco. Ale potom ty NHLka další, to už takový guláš v hlavě, z toho mám. Tak prohra Detroitu na úvod sezóny, no, co se dá dělat. A tady jsme taky zažili všechno, měli jsme tam zranění, bitky, góly, všechno možné, ještě to rozbité plexy jsme neměli teda. Calgary, San Jose a Vancouver zvítězili v úvodních utkáních a Calgary už má dokonce dva zápasy odjeté, ne? Takže celá konferencia. Jo, 2000 měla ten český dubbing, jo, to si vybavuju, to jsem měl na PlayStationu jedničce ještě, myslím. To bylo taky super, jo, tam byly takové ty, nebyly tam takové ty jakoby cutsceny, takové ty animace, jak tam byl vidět ten stadion, ta hala a teď tam prostě nějaký ten český komentář byl, trošku se mi to vybavuje nějak. Svíčková a knedlíčky, Jo, říká Jirka, OK. Ovárek a česnečka, Hermi pěkně, gulášek a pivko. Hodně lidí mívá prostě jakoby teplé večeře, takové jakoby obědové večeře. To já moc jako, nevím, nemůžu já. Prostě takovéhle jakoby věci většinou prostě oběd. Ale třeba snídaně nebo večeře, to vždycky prostě jsem byl zvyklý mít prostě, já nevím, třeba chleba s něčím, nebo já nevím, párek, nebo rohlík, nebo něco takového, jako. A tataráček, hezky. Moje první hry na PC byly NHL a FIFA 2002, a to jsme tehdy dostali pod stromeček první PC, takže si to pamatuju, jak jsme pařili. 2002, no, já nevím, jestli to byla 2002 nebo 2004, co jsem na PC hrál s těma modama, hrál jsem tam první ligu za Havířov. To bylo taky drsné. Tak. To bychom měli. Jaký tým byste ještě chtěli vidět, dámy a pánové? A nebo mám zkusit dát playoff? A nebo nějaký normální zápas a prostřídat ty týmy, a nebo mám vybrat nějaký tým a zkusit takové nějaké rychlé playoff. 98 nejlepší ikonické intro i hudba, jo, 98. Moje první PC na, teda první NHL na PC a úžasné vzpomínky. Naroďáky tu nejsou, Marko, bohužel. Tady jsou jenom týmy z NHL vyloženě. Tak co, mám dát playoff? A nebo mám dát jenom jeden nějaký zápas? Dutom říká kalifornské derby San Jose Sharks versus Los Angeles Kings. A Jakub Levý to připisuje taky. OK, tak když už jste se takhle pěkně shodli, tak to tam dejme. Mám chytat ručně, ne? Necháme to tak, obtížnost byla tak akorát, jako bylo to těžké. A to máme všechno nastaveno, jak bychom měli mít. No ale za koho mám hrát? Za LA anebo za San Jose? Toť otázka. Tady máme San Jose Sharks. Ti šli všelijak, nahoru dolů. Teďka jsou zase bohužel v realitě v současnosti hodně dole. A tady v té době taky to nevypadalo nijak, kdo ví jak skvěle. Alespoň podle těch tady statistik. Máme rád za San Jose, OK. Playoff, jdeme po Stanley Cup. San Jose, všichni chtějí San Jose, tak dáme San Jose, ale nezapomenout tam fouknout LA, to budou ještě ty černé dresy, šedé, černé. Ty vole, když jsem to projel, už jsem to tam měl, ne? Je to podle abecedy, tak to řeším. Tak. No jako vypadá to docela vyrovnaně, mají lepší přesilovky. Golmany máme na tom plus minus stejně, nechytal tam ještě Arthur Irbe v San Jose v touhle dobou. Vyrovnané týmy, to by mohl být zajímavý souboj teda. Tak se pojďme podívat na golmany, ano, jo, pamatuju si dobře, Arthur Irbe ještě s tou jeho
klasickou helmou. Wade Flaherty, dvojka. Pojďme se podívat teda na team rostry. Takže máme tu v obraně Sandis Ozorinch, Masakr, Michal Sikora, Vlastimil Kroupa, pěkně, Mike Radji, Pedersen, Moore, no ta obrana není nejhorší, ani nejlepší. A v útoku na křídle Ray Whitney, Viktor Kozlov, Andrej Nazarov a Jeff Odgers. Potom na centru Jeff Friesen, OK, Igor Larionov, paráda, Jamie Baker, Larionov ve třetí lajně. Ulf Dahlén, Pat Falun, Kevin Miller, Sergej Makarov, Sean Donovan. To nevypadá vůbec špatně. Uvidíme, jak to tam bude rozházené. A když se podíváme, kdo je náš nejlepší hráč? Overallově? Craig Jenny 77? Ne. Ozolinč, ne? 75? OK. Tady jsou i staty těch hráčů. Mrštnost, rychlost, levák, pravák, ofenzivní, defenzivní předpoklady, střela, přesnost střely, přesnost přihrávky, ovládání hole, váha, výdrž, agresivita, checking. Wow, to jsem si ani třeba nepamatuju, že ti hráči měli jakoby tolik atributů, to je docela drsné. No, to mě úplně strašně štve na těch amerických sportech i na NHL, to jak prostě ty týmy se jim trošku nedaří, tak už to vypustí tu sezónu a schválně skončí někde na posledních příčkách, aby mohli potom na draftu tam lovit nějaké ty nejlepší hráče, to je prostě taková kravina. Normálně by to mělo fungovat tak, jak v Evropě. Prostě přestup si dole, přestoupíš, nahradí tě nějaký tým z nějaké nižší ligy, to by byla paráda, kdyby to tak fungovalo. Já bych chtěl přepnout tým, ale jak se to dělá? Ačkem. Tak, Marty McSorley, Daryl Sidor, Denis Cigurov, Rob Cowie, Rob Blake, ty vole. Byli Buše, Jari Kury, Wayne Gretzky, proti nám samozřejmě Robert Lang, Tony Granato, no, jako oba týmy tam mají pár solidních hráčů, jenomže jenom jeden z těchto dvou týmů má Wayna Gretzkyho a to my nejsme. Takže, počkat, koho mají v... Počkat. Tak. Kelly Rudy a Grant Fuhr. Grant Fuhr ho chytal spoustu let v tom, ne? V St. Louis. V LA toho neodchytal moc, podle mě. Kelly Rudy, jo? Za mě určitě posledná NHL na PC, a to teda 09. 09 byla ještě na PC taky. Já nevím, proč jsem si myslel, že 2004 byla poslední NHL na PC, kterou jsme hrávali po světě ve škole na hodinách informatiky, tak 10 rokov naspäť. Dobrý podvečer, přeje Viola. Zdravím. Taky přeju pěkný podvečer, večer, skoro už. Overall, jaký má Gretzky? Já myslím, že bude mít 99. Já myslím, že bude mít 99, ale podívejme se. Počkat, to je tým roster, jo, dobrý. Change team. Overall. A Wayne má 91. Wayne Gretzky má 91 a Jarin Jágr 99. Jarda tady byl fakt úplně nabušený, totálně. A zaslouženě samozřejmě. Drsné. A díky moc nevídanému kaktusovi za prodloužení členství 27 měsíců, to je pořádná darda, díky moc. Zdravíčko, mluv 27 měsíců, strašně to utíká, díky za to, co děláš a máš v plánu třeba někdy udělat ve FIFA video z České ligy mod. A nevím o žádném. A nevím, jestli bych to dokázal skloubit s kariérou za Wolves, že to bude člověk muset nějak namodovat a to bych se bál, že mi to nějak rozhodí ten druhý save nebo tu kariéru, takže možná někdy časem spíše v PESku budu hrát Českou ligu. Tam je to, myslím, asi i dost propracovanější. Včetně stadionu a chorálu a všeho možného. Takže tak. A Pepa Holec, fandí Kings. Tak. Gretzky a Lang v LA King 96. A Lang má 66 overall, OK. No, tak teď už se na to pojďme pustit. Moon Kingu, čus, o co jsem přišel. Nevím, kdy jsi přišel, jestli jsi teď poprvé, nebo jestli jsi už odešel a byl tady dříve. Ale pokud jsi přišel teď, tak jsme odehráli už pár zápasů, zkoušeli jsme nájezdy, dívali jsme se na soupisky týmu a teďka si dáme derby Kings versus Sharks s radou českých hráčů, s Wayne Gretzkym, který bude proti nám. No a teď už dost keců, pojďme na to.
Jo, to jsou ty jejich černé dresy parádní. Pojďme na to, Artur Sirbe. Lotyšská legenda. V bráně hnedka první. Super zákrok, ty vole, teďka jsem chtěl přihrát obranci a málem jsem to podělal. Vyhodíme to raději přes celé kluziště. Ty vole, pojď, pojď. Marty McSorley, dokonce třetiny zraněný, to je drsné, jak je to promakané, protože jednak se držel podle mě někde za holeň nebo někde dole, což předtím ti hráči, co se válili, se drželi za jiné části těla. A hlavně předtím to zranění, co jsme měli, to bylo do konce zápasu minimálně. A tady to bylo, že jenom do konce třetiny, že to není až tak vážné. To si ani nepamatuju, že to bylo až takhle jakoby promakané. Offside? Sorry, Vejne. Sešrotovat Vejna Greckého po odpískání, to se nedělá. Se divím, že nedali na led checking line. To byla pěkná kombinace, ale. Stále pokračujeme. Tohle ofenzivní akci. Vypadlo to Kelly Hrudimu. Zkusil jsem ho překvapit, no a to bylo naivní asi. Oh shit, tam nikdo není. Tam nikdo není. Ale výborně. Jirbe se nenechal zahambit. Ty vole, teď jsem se nemohl přepnout. Ještě, že nepřihrál frajer. No tak, pojďme, hoši. Sharks, pojďme, žral si. A je to tam, Jari Kuri, ty voti, a asistence Goldman. Ty voti Finové mě dneska drtí. Kelly byl tvůj dětský idol. A to byl takový mírný offside. Jak diváci. Wow. Jsem trefil tyčku a diváci z toho byli v šoku. No tak, pojďme srovnat, pojďme srovnat. Ty vole, kdyby mě nesfauloval, tak je to gol. Už jsem se napřahoval. Paul. Nahození na branku, tyčka! A puk jde normálně přes mantinel mezi diváky. Tak to je dobré. Jarda Kuře? Ne, to mi neříkej. To mi neříkej, že kury je ve finštině kuře. To jsem nevěděl. To jsem nevěděl. A to jsem asi ani nechtěl vědět, jestli je to pravda. Teď už budu mít úplně... ještě tady se nám to valí. No 11-4 na střely, no jako... Trošku nás melou. První lajna, takže na ledě Wayne Gretzky. Robert Lang byl v druhé, všimli jste si někdo? Podle čísla. Ale no tak. Čau Vojto, vítej. Tyhle, nestihnu se napít. A jo, stihl jsem. Akorát jsem chytl ovladač do ruky a... Mimochodem, vyhrál jsem aspoň jednu buli dneska. Ty vole, dorážka. Val to tam. Byla obrovská šance. A puk je zase v hledišti, no. A zdravíme Artura Bandiniho, který prodlužuje členství 12 měsíců, tak to máme kulatiny. Jeden rok, řekněme, kulatiny, jestli můžeme počítat. NHL 26 jsem dostal na Vánoce v 10 letech, padl jsem to tehdy na Sega Mega Drive, taková nostalgie, jo, Sega Mega Drive. Neskutečné moře času strávené s touhle hrou na Segách. A nostalgie je opravdu úžasná. A Kuri přidává druhý gol asistence Wayne Gretzky. To je 2-0 a to je zatím nejhorší zápas můj dneska. Arturo, díky moc za prodloužení členství. A jsem rád, že máš taky dobré vzpomínky na 96 a na Segi jako já. Yes! Snižujeme. Ulf Dahlén, Sandis Ozolinč, Jeff Friesen. Asistence. Diváci tleskají. A přestali. No tak. Už to zase rozjíždějí. Ale no tak, jsem se toho golmana ani nedotkl.
Tak oslabení, no. Dařilo se nám za Pittsburgh oslabení. Ty vole, to bylo riskantní trošku, co? Pojďme ve čtyřech. Ve čtyřech. Dáme góla, nedáme góla ve čtyřech. Málem dáme góla ve čtyřech. 2-1. Offside, kámo. Neviděl jsi? Offside. Jsem mu to připomenul pěkně zblízka. Já jsem poprvé vyhrál bully dneska asi. Všímáte si někdo, jestli jsem vyhrál předtím bully někdy? Já myslím, že ne. Tyhle, to je masakr normálně. Jak já jsem zvyklý hrát teďka FIFU, já nevím, cokoliv na ovladači analogama, tak tohle se samozřejmě po staru hraje na šípkách a ty mě normálně bolí úplně zápěstí a prsty úplně a ruka. Pojď! Škoda. Nevyšlo. Pojďme. To není offside, to není offside. Pojď, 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 před bránu. Je to tam, je to tam. Craig Jenny, Wolf Dahlen a máme taky asistenci golmana. Tak po Kelly Rudym i Artur Sirbe má jednu asistenci a já zdravím a moc děkuji Petru Repčákovi za příspěvek. Vítej, Peťo, zdravím tě a moc ti děkuji za příspěvek. A jde se na to. Marty McSorley, tak ten mě rozjebe. Martyho se bojím, utíkám před ním. Marty mě rozjebe, to byl řezník. A ještě mi nedal ani jednu ránu. Stahuje dres, ty vole, oni tam řežou i mimo tu bičku. Ty vole, mě chytl do kleští. Já už se nemůžu od něho odpojit, ale dostal. A upřímně, Jima Kaita, který se spral za nás, toho si ani nevybavuju teda. Toho si ani nevybavuju. Tak máme i bitku, pojďme, to rozproudilo a teďka dáme gol. Máme vlastňák. 2-2, no tak další super vyrovnaný dramatický zápas. A borci si posadí na 5 minut, no. A myslím, že Marty McSorley jim bude chybět možná trošku více, než nám Kite. Byla spíš přezdívka, než význam slova. OK, tak to je dobře. Kdyby se fakt jmenoval kuře, tak jako v překladu, tak to by bylo drsné. Ale kdo ví? Tak pojďme na rozhodující třetí třetinu. Tohoto derby. LA versus San Jose. Které jste se vyžádali na přání a... Táhni zpátky do brány. Pojď, pojď. To bude individuální průnik, to bude individuální akce. Hakování, hakování! Jsem nechtěl vyhodit. Ale nevadí, já se tam ještě stínu dojet, proto... Jo, stihl jsem. Pojď, pojďte mi tu někdo, ale... Tak to teda ne, vypadni. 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 Už tam sedí dva, za chvilku tam nebude místo. další vyhraná buly. Díky moc, pánové. Moc díky. Velká šance, dva příspěvky. Michal Gajdoš a Arturo Bandini. Drž to. Drž to, dobrý. Díky, díky moc vám oběma. Michal Gajdoš nejprve, díky moc za super chat. Super se na to pozerá, kámo. Dnes jsi mi spravil den, děkujem. Tak já děkuju tobě, tak to mám radost. Jestli ti to třeba trošku zlepšilo náladu. A bavíš se u streamu. Díky, díky moc za příspěvek. Moc si toho vážím. A Arturo, díky i tobě. Nejčastěji jsem dával gol, když jsem s útočníkem objel kasu a následně s nápřehem přesně tak. Jo, tak zase už jsem dneska skoroval a jsem se o to pokoušel. Myslím, že i v tomhle zápase jsem dal gol. Ono nemuselo nutně se to obkroužit přes střelu, přes kasu ze zadu, ale i z rohu kluziště to šlo. A nebo od mantinelu potom, ale oni teďka dobře brání, takže se tam za bránu nedostanu. Ale myslím, že v tomhle zápase už jsem takhle foukl tam jeden gol. Takhle jsem, zranění, taky jsem takhle pálil góly. Díky moc, Arturo. Tyho, Jari Kuri, ten si dneska zažil zápas. Ten je neustále na trsté lavičce. Góly dal. Díky moc oběma, pánové, za příspěvek.
Ty vole, tak to byla dělovka. To vypadalo, že mu to jakoby... Nedovolit mu dorážku. Pojďme. Tam byla teč málem. Ty vole, on si to tam málem srazil. Byla minuta do konce. A my máme powerplay a nevypadá to na to. Pojďme se tam usadit do pasmo. Vyhazujou, pěkně. 8 sekund, to ještě stihnu. Nestihnu. Ajajajajajaj. Let's go Sharks, jdu tam fandí, výborně. Matalamon, čau chlapé, pěkný podvečer mod, daj všetkým v četě. Dnes jsem dohrál Spec Ops, předtím jsem hrál Bully. Ale i Noare, New Star GP. Na večeru pojdem koupit do Mekáča Megmenu, hamburger, hranolky, tatarka a Fanta. Pěkně. New Star GP neznám, Spec Ops mi něco říká, ale to si možná pletu s nějakou starší hrou. Bully, to je od Rockstaru, to si pamatuju, ale to jsem neprojel. LA Noire je parádní, to jsem hrál, to byla skvělá hra a dodnes nepřekonaná v podstatě v té mimice těch herců, těch animací, jak to bylo nasnímané, tou technologií speciální. A dobrou chuť přeju, vítej chlape. No a pojďme na prodloužení. Minule jsem prodloužení dostal od někoho, ne? Sandluj mě vysekalo v prodloužení. Nebo kdo to byl? Pojďme. Máme ještě přesilovku pořád, tak toho pojďme využít ale posledních 8 sekund. Škoda. Takhle jsem taky dával dost gólu, jako věci od mantinelu a buď backendem nebo forehandem před golmanem. Změnit směr, tyhle obránce v útoku. Dorážka! Tyhle to tam ten obránce snad čapl před prázdnou branou. Tyhle už jsme v plném počtu, oni jsou v plném počtu respektive. Já jsem myslel, že tam někdo si sjíždí skrz tu modrou a nic tam nebylo. Vane! Ne! Sundejte greckýho někdo, už leží. Tyho, mě bolí úplně ruce z toho. Mě úplně z toho bolí ruce. Ne, to se odrazilo. Nahodíme zpátky do pásma. Pojď. Tak kdo měl 41 u nás? Není to Ozolinč? moc děkuji Roman Jurajíšek, po dlouhé době malé poděkování za tvá videa, tenhle streamek mě vrátil do dětských let, hrál jsem za Calgary Flames, úžasné dresy tehda, které se teďka i vrátily, moc děkuji za takovýhle příspěvek, díky moc a jsem rád, že taky společně se mnou zaspomínáš, a je to gól a je to Wayne Gretzky, no kdo jiný, a kurý ještě asistence, zatracené potvory, Kings vítězí, hvězdy zápasu Wayne Gretzky, Jari Kurý a Ulf Dahlén za náš tým. Roman Jurajíšek, ještě jednou moc děkuji, ze srdíčka děkuji za příspěvek a jsem rád, že se tu najdou tací, kteří také zažili tuhle éru, tuhle dobu a zaspomínají třeba společně se mnou a pokud by vás to bavilo, tak můžem občas nějaké retro hodit i dále a nezůstat jenom u NHLka, takže bude záležet i na vás. Tak jsme zpátky. Arturo, co říkáš na tu znělku? To nesmazatelně zapsáno, to mám v hlavě. I když si nepamatuju ani co jsem měl pomalu dneska na oběd, tak tuhle znělku, to si prostě budu pamatovat celý život, tuhle melodii. Tak teď jsem zjistil, jak jsem starý. Tohle jsem před 30 lety hrál. Jo. Stárnem, no, bohužel. Návrat do dětství už utíká to šíleně, no. Ale byly to parádní vzpomínky na tuhle hru. Akorát s tím ovladačem od SEG by se to hrálo lépe, než s tím PlayStationovským ovladačem, co mám teď v ruce. Teda pokud to hrál taky na SEGA, ono to bylo i samozřejmě na PC, ale to byla trošku jiná verze. Ta už byla taková skoro 3D na PC. A tohle je verze tedy ze Sega Mega Drive, na které jsem to hrál já, anebo v Americe se to jmenovalo, myslím, Sega Genesis.
Jakub Levý smutný, nevadí, dali jsme jim, myslím, taky zabrat. A prodloužení, to je dobrý. Topi Gaming, díky moc. Díky moc za příspěvek, Moldok, aby si měl čas natočit ten tutoriál. Jako... Tak jak jsem ti to vysvětloval, no, před chvílí, jako to fakt není úplně na nějaké natočení nějakého videa. Když tak na Discord napiš a někdo ti tam poradí, nebo ti zkusím já nějak poradit, ale fakt jakoby by to nemělo být vůbec složité. Díky moc za příspěvek, ale nevím, jestli budu nějaké videa k tomu točit, takže promiň, ale uvidíme, no. Já jsem si myslel, že ta znělka není z téhle hry, ale známý, OK. Petr Juračka, zdarec mou, dokonečně jsem taky jednou chytil stream, hele, chtěl jsem se zeptat, funguje ještě Traxbook na ETS a ATS, nějak se mi tam nepovedlo přihlásit, počas jsem to zase rozjel, díky, vítej jednak, díky, že jsi dorazil na streamek mrknout, a upřímně nevím, už jsem tam strašně dlouho nebyl, takže nevím, co Traxbook, takže to ti možná odpoví někteří další v chatu, já už jsem tam dlouho nebyl, takže nevím. No a vy do chatu pište zápas na přání. Jaké týmy proti sobě a za koho mám hrát. Ještě dáme asi jeden zápas. Nebo dva. Tak pište. Minule bylo na přání San Jose LA. Tak dejte vědět, koho tam mám fouknout. Tady je všechno, jak by mělo být. Boston, Philadelphia, my jsme měli Pittsburgh, Philadelphia dneska už, tak možná něco, kde budou nějaké týmy, které jsme dneska ještě vůbec neměli. Je to samozřejmě taky super kombo. Detroit, Chicago, kanadské derby, Montreal, Toronto, Devils, Buffalo, Tampa, Florida, Pittsburgh, Philly, Arturo, to jsme tady právě už měli dneska. Myslím, že to byl úplně první zápas. Dallas, musíš, to je povinnost. Mike Morano, narážíš na Majka. Hartford versus Quebec. Měli jsme Hartford versus Winnipeg dneska. Jo, no tak to jsem přišel v pozdě, no trošičku, jo. Boston, Montreal. Taky zajímavá dvojička. Zatím se tam nic jakoby neobjevilo dvakrát, zatím každý máte jiné nápady. A pozor, vidím tu poprvé dva hlasy pro New York Rangers, New York Islanders, New Yorkské derby. To je myslím poprvé, co vidím. A ještě Jakub Levý, no tak tři hlasy už na ten zápas tak dáme. Ale za koho mám hrát? Za Islanders anebo za Rangers? V obou klubech tam, myslím, máme nějaké Čechy. V Islanders ne, v Rangers myslím jo. Podíváme se. Takže Islanders, Rangers. New Yorkské derby. No, tady už to na první pohled atributově až tak vyrovnané nevypadá jako ten předchozí zápas. Tak a píšete, že mám hrát za Rangers? Jo? A nebo dáme za slabší tým, za Islanders? Robo Reichl, jo. Ne, on je tady on je v Calgary, ne? Není v Calgary? Počkat. On to byl v Calgary, ne? Myslím, Robert. Já myslím, že jo, Palfie, Žigie v Islanders. Rangers, ať vyhraješ aspoň bully. Mike Richter bude za Rangers v bráně asi nejspíš. Tak co, mám dát Rangers nebo Islanders? Za koho mám hrát? Poslední hlasy, posledních pár sekund a pak na to vletíme.
tady bude no ještě v Calgary. Islanders? Tak jo, tak Islanders, budeme hrát za slabší. Pokusíme se skolit Titána. Jdeme na to. Budeme doma hrát, ne? Pojďme se podívat na soupisky samozřejmě. Pojďme se nejdříve podívat na golmany. Tommy Soderstrom a Jamie McLennan. Může být. Soderstrom chytal s takovou klasickou helmou, ne? Neměl golmanskou. Mám pocit, si vybavuju matně. A když se přepneme na Rangers, tak samozřejmě Mike Richter, Glenn Healy. To je super dvojice. Bude těžké prostřelit. No a teď se samozřejmě podíváme na hráče, takže obrana Brian Leach. Jeff Beukebum, Sergej Zubov. Wow. Karpovcev, Adam Graves, tady už máme křídla. Mark Messier, Alexej Kovalev, Petr Nedvěd, no na centru to mají nabité. Pat Verbeek, Joey Kocur, checking line. OK, to je hratelné možná a podívejme se k nám. Obrana Schneider, Lachance, Vaske, Darius Kasparaitis, Bob Beers, Chris Luongo. No, obrana trošku slabší možná. Kirk Miller, Travis Green, Derek King, Dave Čechovský. Na centru Tomas Ferraro, Martin McInnes. OK. Žigi, Žigmund Palfi, Brad Lindros, Mick Vukota, Brad Dalgarno. No, bude to těžké. Bude to těžké, co si budeme povídat. Kara byl v Islanders 97-98. Ten by se hodil. Modo, neplánuješ takovéhle retro živáky? FIFA 98, Colin McRae, na 80. let by to vrátilo zpět do dětství. No, jak jsem zmiňoval, no, před chvíličkou. Pokud bude zájem, tak můžu v tomhle pokračovat a dávat i jiné kousky retro. Takže určitě bych rád, už jsem o tom dlouho uvažoval, přemýšlel jsem, jestli to natáčet nebo streamovat, takže uvidíme. No, dneska jsem se narychlo rozhodl, že to teda dám na stream. Tak uvidíme. Klidně můžeme určitě něco vymyslet. A pojďme na zápas, dámy a pánové. Je to staré logo Islanders s tím rybářem. A úplně hodně těch, jakoby, já nevím jak to říct, těch hokejových znělek, co hrajou, co tehda ještě hráli normálně borci na klávesi snad. Že to nebylo nějak jako vyloženě pouštěné. A myslím, že budeme mít přesilovku, je to tak? No a to chtěl jsem to doříct, že jich je tady úplně hodně, že už hrajeme snad pátý zápas a zase tady byla na začátku úplně taková jiná, kterou jsme tady ještě neměli. I s tím potleskem, tleskáním fanoušků, kteří se přidávali do toho, do rytmu. Pěkná střela. Ty vole! Tak, ten tam byl zapomenutý. To byla pěkná přidávka. Ale úplně s ledovým klidem to golman vystal. Teď si všímám, že i puky jsou jiné podle týmu. Pojď mu tam. Jak se natáhl. No jo, Mike Richter. Toho bude těžké překonat. Vyvat Slovákia? To je nějaké to slovenské GTAčko, ne? To už vyšlo? Asi ne, ne? To bude asi nějaký předběžný přístup zase, nebo tak něco. To nebylo offside? Dobře, golman. To lapil. Vždycky projdou přes to střední pasmo jak nůž maslem. Ty vole. Pojď. Paul. Ty oni nás řežou. Derby jak má být. Jo, to jsem nechtěl, ale... To jsem nechtěl, ale je to dobře. Pojďme. Pojď.
Co se lekl, proč tam má týpek X a to bylo jako hráč. Oh, najest! Podražený Brianem Leachem. Pojďme si... Ani nehnul brvou, golman. Dalo se tady před zápasem vybírat dresy, já mám pocit, že ne, že tady to bylo automaticky prostě domácí hostující sada. Že výběr tady možný nebyl. To smrdělo gólem, no tak bezbranková první třetina. Nebo jsme dostali gól, ne, nedostali. Poprvé snad za dnešní stream mám více střel. A tak to bylo i tou přesilovkou. Stream je pro tě starinky určitě lepšie. Těžko říct, no. Je to možné. Hrajeme dolů. První liney obou týmu na ledě. Ty vole. Jsem moc soloval. Ou, chyba. Jo, to bude nájezd taky, ne? To bude taky nájezd. To bude taky nájezd. Adam Graves ho pojede. Ty doufám, že nechytám já. Ne, nechytám já. To je dobře. Kdyby chytal já, tak to skončí špatně. Newstar GP je neoficiálně licencovaná formulová hra v retrografike. Oh. Oh, tak pojďme. Kasparaitis versus Berk. Oh, mě zas chytil. Já to nemám rád, jak mě chytnou už potom do toho klínče. Já bych potřeboval se odpojit, ale nedaří se, protože teďka mě mastí. Ale teď jsem mu dal pár ran taky. Tyba. Se mu snažím stáhnout dres. A trošku ho vyhodit z rovnováhy a dostal jsem pecku jako kráva. Jeff Beukeboom. Darius Kasparaitis na 5 minut si půjdou odpočinout. Teraz ve čtvrtok vychází slovenské GTA Vivat Slovakia. To bude ale určitě předběžný přístup, ne? To nebude plná verze. To bude určitě zabagované jako prase. Oh, to bylo dobré, to bylo dobré. Pojď, pojď, pojď. On mi tam vjel. Dobře mě obrana pokryla. Nemohl jsem to vykroužit úplně dobře. Pojďte si někdo před branku, hoši, hoši, kam si najíždíme? Kam si najíždíme? Jak vás to... Oh. A zase úplně jiné, Brian Leach, jeden z jejich top hráčů, obličej, drží se za obličej a končí. To je masakr, to už je několikáté zranění a pokaždé ten hráč se držel za jinou část těla, že... si s tím pohráli fakt do detailu, úplně vypiplané, na tu dobu, prostě neskutečné. Ou, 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 ou. Výborně, to mi Soderstrom. A jako Richter, ten se ani nezapotí, ten jako úplně v klídečku. Ou! Teď to pouze srazil a málem to skončilo v bráně, to se tam... kolem tyčky motalo. To je super, že i takové jako, jo, že to nepůsobí neskriptovaně, že ten puk si žije svým životem prostě a jo, není to prostě nějak, ty vole, offside, bál se vystřelit. Ty vole, kdyby to prošlo ta střela, tak to možná skončí golem. Ty vole, já už necítím ruce vůbec, to bolí normálně jak prase. To hrát na analogu je jako mnohem snažší. Už na to nejsou v ruce zvyklé. Ty vole, on mu to tam propasíroval malé mezi nohy, ne? Jaký používáš slidery v EAFC 24? To si z hlavy teďka nespomenu. Mám tam pár úprav jenom. Jestli si vzpomenu na konci streamu, tak mrknu na Discord, tam jsem to někomu psal, myslím, teďka nedávno. Tak by to tam mělo být napsané. Tak buď můžeš mrknout sám, anebo zkusím na konci streamu. Vávra má oznámit novou hru. Pravděpodobně Kingdom Come 2. To už teď někdy, ne? Jsem četl někde... Oh! To jsou jatka, jo, doslova. Řeže se to brutálně. Ty vole, samostatný unik a ještě dobrý zákrok. Pojď, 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 pošli ho, pošli ho.
Jo, já to nedám. Já to dělám pořád špatně, já to furt zkouším ze středu a to prostě nejde ze středu, ten golman je borec. Musíme na něj vyzrát jinak, pojďme. Ty vole. Co je? Dobrý, máme přesilovku, nevadí. Jako z návrat do dětstva, za mě i tak nejlepší volí 98-99. Říká Michal Kocák. No pro mě 98 na PC a 96 právě na Segách. 98 s 96 top díly. Ty vole, já jsem přihrával, ale nepřihrál jsem. Tam už byl borec skoro před prázdnou brankou a teď šance. Až to vyvezlo golma. A je po přesilovce. A je pro přesilovce. Brad Hall hokej. Majku, tak něco mi to říká, ale to bych musel vidět asi spíš. Takhle si to nevybavím, ale možná jsem to taky hrál. Oh, a půjdeme do třech. Ne, nepůjdeme, protože ještě dostaneme gol. Ty vole. To možná chytil ten obránce, jak tam s sebou lehl. Sekání 2 minuty. Všimáte si, jak borci vždycky jdou na střídačku, jak si otevřou dveře tím, že seknou hokejkou do toho plexi. Pojďme. Pojďme, v klidu, v podrže puk, výborně, hoši. To je oslabení jako víno, to je oslabení jako víno! Mále mu to prošlo mezi nohama. Tam vyjíždí ze stří... Stresné. Oh, golman to málem nestihl tam proto dojet. Petr Nedvěd! Do konce třetiny zraněný, ale vzhledem k tomu, že to je třetí třetina, no ale možná prodloužení, že jo? Tak jsme jim zranili i Péťu, bohužel. A tohle bylo taky na vyloučení, to bylo podražení jako víno. Tak zatím jsme v každém zápase dali i dostali dost gólu a derby New York 0-0, tak to sorry teda, hoši. Počkat, 5-3? Ajajajajaj. Já vím, že jsem kdysi něco slyšel, že oni nakonec Kingdom Come 2, že se na to vykašlou, že to nebudou dělat, že se budou soustředit na nějaký jiný titul. Že nechcou v Kingdom Come pokračovat, ale já myslím, že to bylo tak úspěšné, že to by si uškodili sami sobě. Takže jsem zvědavý, no. Jestli to bude něco jiného, nebo... Pokračování Kingdom Come, ou. Ty vole, sprintuj proto! Teď už jde o všechno, teď už jde do tuhého. Ty vole, on mě... On tam strčil hokejku. No. Ty vole, kolik toho Richter už pochytal, ale... Vypadni z toho offsideu, ty vole, borec vyjede ze střídačky a... Už jsem slyšel ty sirény, už jsem slyšel tu golovou sirénu. Nice. V 09 byl ještě taky český komentář. To pamatuju v těch starších dílech. Ještě z PlayStationu. Jedničky, myslím. Tyvo, to byl dobrý pas! To byl dobrý pas a to byla dorážka málem do prázdné. Tyvo, proč se to vždycky dostanu? Ty vole! A jako nájezd, ne? Nic? Offside. Máme druhou lineu na ledě. O, to bylo pěkné. A teďka pojďme, za bránu, před bránu a faul jak prase. Ty vole, rozhodčí už se na to vykašlal, on ušel domů asi. Ve dva takové fauly v prodloužení. O, výborně, golman.
Ty vole, oni tam mají neprostupnou zeď. Ta obrana tam, ty vole, v 10 hráčích byla před tou brankou. Pojď. Ty vole, to bylo z dálky, jsem to vykroužil trošku velkým obloukem až. Ty vole. Ne! Deset sekund, rozehraj to. Nerozehrávej to. Rozehrál to. Ty vole. Bezděl 96 byla v takové 3D, 2D, ale na počítači. Tohle je 96 na Segi. Ono bylo více verzí. A to je konec? Nájezdy nebudou. Tak derby dopadlo trošku... trošku nudnou remízou. Jako zápas sám o sobě nebyl nudný, ale bez gólu to je dneska poprvé teda. To je drsné, no. Tak to se omlouvám, ale řežba to byla jako hrom. Bitky, zranění. A golmani se předvedli, no. Söderström i Richter. 24-20 zákroků. Takže jako... co dodat, no? Nemůžu tam dát nájezdy? Ne. Můžem dát nájezdy, dámy a pánové. My to můžeme vyřešit. My to můžeme vyřešit takhle. Já tam dám ručně nájezdy. A ono se to rozhodne, ne, že ne. Počkej, co jsme to měli za týmy? Jo, Islanders Rangers, že jo? Islanders, Rangers, pojďme na nájezdy. Kdyby ty zápasy byly v nějaké normální termíny, tak bych se třeba přišel podívat, ale ty vole, snad 90% nebo všechny zápasy se hrály přes týden a prostě přes týden absolutně není šance. A teď ten zápas poslední v neděli jsem bohužel taky nemohl, takže takové divné termíny na ty zápasy. Prostě sobota, kdyby bylo něco, tak by se dalo nějak, ale jinak bez šance. Pojďme, Messier versus Söderström a ten si mě natáhl jako bačkoru. Tak. Pojďme to zkusit. Tak se to dělá. Tak se to dělá, máme srovnáno, pozor. No tak, to mi chytej. Výborně, golman. Jo, bezděl. Nostalgie. To tady promlouvá dneska ke spoustě z nás. Sergej Zubov jde na to, OK. Ty vole, jsem si to tam srazil do branky. To si děláte srandu, ne? A udělal to úplně stejně. Jo, tak já to zkusím znovu. Já to zkusím znovu. Sice jako... pohyb zpět. Ale asi to v té době ještě nebylo, tak si nevybavuju. A spíš v té hře to tak je, ale oni to můžou udělat taky. Temu Selene předtím proti mě tady kroužil jak šílený. Rangers vítězí na nájezdy tady nakonec, no. Co se dá dělat. Ano, zatím to bude Early Access do konce roka. To by chtěli vydat plnou verzi. Outlast 3 nebo Outlast Trials? To nevím. Uvažuji o tom. Jo, to věřím, že to bylo asi infarktové. To musel být šílený zápas. Rozdíl mezi EA Play a EA Play Pro? Já mám Game Pass a přemýšlím nad EA Play Pro. No, záleží, jestli to máš jakoby na PC nebo na konzole. Ty tu konzolovou verzi vůbec nevím. A na PC je to hlavně rozdíl jako... máš mnohem více her zdarma a hlavně takové ty úplně největší jako EA pecky, jako F1, FIFA, Madden, Golf, prostě všechny Need for Speedy a milion dalších her, takových těch největších pecek od EA
je zdarma v rámci toho členství a máš to i s předběžným přístupem třeba často o týden dříve a to vždycky v té nejlepší, nejdražší verzi, i když máš to zdarma, ale je to jakoby ta vždycky ta největší, nejdražší verze se všema těma bonusama a se vším. Takže tak no, ten basic EA Play tam toho tolik nemá no. No dámy a pánové, tak to uteklo. Máme půl osmé, tak akorát myslím pravý čas to dneska ukončit, tenhle retro streamek. Jako, udělalo mi to úplně radost, protože jsem se vrátil do dětství k mojí oblíbené NHL 96. A jsem rád, že tady bylo dost z vás, co jste mi taky říkali, že na ní v dobrém vzpomínáte, že jste ji hráli, že jste ji zažili, že ji znáte. Takže super, super, super. Letí ten čas šíleně, no. Tak dámy a pánové, ještě jednou tedy díky moc všem. Já se tady z toho pokusím nějak dostat. Ať nám to tu neřve, ještě ta znělka. Počul si o hře Manor Lords? Jo, hrál jsem už před x měsíci, nebo možná to je i víc než rok, to byla nějaká zkušební verze nebo demo, které bylo dočasně na Steamu k dispozici a úplně luxusní. Těším se na tu plnou verzi, no. Nevím, jestli na to bude čas, nejspíš ne, ale určitě si ji chci zahrát, úplně perfektní to bylo. A od té doby se to ještě dost vylepšilo. Takže určitě jo. Já právě od EA nejvíc hraju FIFU NHL F1, no, tak to je úplně ideál pro tebe, protože jo, i kdybys nehrál nic jiného a jenom ty jakoby těch pár nejhlavnějších her, tak v podstatě ta cena toho ročního EA Play Pro tě vyjde levněji, než kdybys ty hry koupil samotné, plus navíc k tomu budeš mít prostě kupu jiných her a nějaké bonusy a předběžné přístupy a tak dále a tak dále, takže i jenom na FIFU F1 a tak dále se to vyplatí, akorát tedy NHL na PC není, no, takže tam bohužel. Příště dej starou FIFU na stream, taky možnost, Kubo, určitě bych mohl, nebo bychom to mohli prostřídat a dát něco teďka nesportovního. A mám tam pár kandidátů, které bych si chtěl rád zahrát po spoustě let, taky hry, co skoro znám nazpaměť ještě a to už jsem je kolik? 25 roků nehrál, nebo kolik už to může být. Ani to nechci počítat raději. Bude ještě ETS 2? Nevím, v nejbližší době asi nejspíš ne. No v 8 je VRCčko. Jinak zítra je co za den? Zítra je středa? Zítra je středa, že? Zítra by mělo být odpoledne video s kartičkama. Pokud se zajímáte o teďka, jak jsem začal vydávat videa s hokejovými kartičkama, tak odpoledne samozřejmě bude klasicky i F1 ve středu, ale bude teda i video navíc s tím, kde vám ukážu takový začátek mé sbírky Lukáše Dostála a nějaké přírůstky nové do té sbírky. A během týdne ještě vyjde video z NHL 24, další. A samozřejmě klasické videa každý den. No a o víkendu si dáme ještě nový přírůstek do sbírky modelů a ještě jeden box break hokejový. Takže jako to jsou videa navíc, co budou. Tenhle týden bude úplně našlapáný. Jo a zapomněl jsem. Protože tím, že F1 vyjde letos dříve než loni a trošku mi to překáželo z plány, tak jsem potřeboval zvládnout aspoň párkrát v té poslední sezóně natočit 3 díly té F1 na týden a už se mi to jednou povedlo, ještě jednou teďka a možná ještě do konce sezóny budu muset jednou, nevím jak, abych to prostě stihl dokončit, než vyjde nový díl F1 24, tak tento týden bude F1 i v pátek, takže středa, pátek, neděle bude F1 taky. A díky Matyrexi taky. Můžu se ptat, kde ty kartičky kupuješ, Moldo? Většinou, když jsem dělal nějaké video, tak to tam bylo napsané, kde jsem třeba ten box koupil nebo tu kartu a tak dále. Těch e-shopů českých je strašně moc, teďka zase hodně lidí se vrátilo ke sběratelství nebo začali noví lidé sbírat, mladí třeba. A je spousta českých e-shopů i slovenských, hokej karty samozřejmě, CZ.
A na aukru samozřejmě taky hodně kupuju. A tak různě, no. Betway N24 ne, nehrál jsem. Nehrál jsem. Ale slyšel jsem nějaké dojmy, že je to strašně těžko ovladatelné, ty auta, protože to zase dělá ten druhý tým, co dělal v 1.22, takže bojím se, že to budou neovladatelné potvory. Tak uvidíme. No a já bych chtěl poděkovat ještě Topi Gaming, Roman Jurajžek, Arturo Bandini, Michal Gajdos, Petr Repčák, Nevídaný Kaktus, Lukáš M, Sekundoměr, Gaming Staring, Vojta Bali, Daniel Raputa za dnešní příspěvky a obnovené členství nebo úplně nové členství. Díky moc, borci, a snad se vám dneska retro streamek líbil. A můžeme to někdy zopaknout a do komentů, nebo na Facebooku, nebo na Discordu mi můžete psát nějaké nápady, třeba jakou jinou retro, nějakou starší hru byste chtěli vidět, ať dám třeba na stream, tak klidně pište. Já vám tu ještě hodím tedy odkaz jednou na rozloučenou, na ten můj nový Facebook kanál, nebo respektive Facebook page, Facebook stránku. Tak tam budu občas něco přidávat samozřejmě. Tak teď už mlčím, loučím se, kručí mi v břiše brutálně, musím se najíst. Takže se loučím. Díky moc vám všem, mějte se hezky, neviděnou, naslyšenou. Čau, čau, čau.